Milé děti, vítám vás u dalšího našeho večerního čtení, které se dnes jmenuje Stracený knoflík. Žbluňk a kvak se vydali na dlouhý výlet. Procházeli se po rozlehlé louce, potulovali se po lesích, šli podél řeky, nakonec se vrátili domů ke Žbluňkovi do domečku. A safra! Zarazil se Žbluňk. Nejenže mě bolí nohy, ale ještě jsem taky ztratil z kabátku knoflík. Nic si z toho nedělej, utěžoval ho kvak. Vrátíme se na všechna místa, kudy jsme prošli. Uvidíš, že tvůj knoflík brzy najdeme. Šli zpátky na rozlehlou louku. Začali knoflík hledat ve vysoké trávě. Tady je tvůj knoflík, vykřikl kvak. To není můj knoflík, odporoval Žbluň. Tenhle knoflík je černý, můj byl bílý. Žbluň si černý knoflík zastrčil do kapsy. Přile k ním vrabec. Dovolte, oslovili vrabec. Vy jste ztratili knoflík? Jeden jsem právě našel. To není můj knoflík, zamrzel se Žbluň. Tenhle knoflík má dvě dírky, můj měl čtyři. Žbluňk si knoflík se dvěma dírkami zastrčil do kapsy. Vrátili se do lesa a hledali po tmavých cestičkách. Tady je tvůj knoflík, vykřikl kvák. To není můj knoflík, vykřikl žbluňk. Tenhle knoflík je malý, můj byl velký. Žbluňk si malý knoflík zastrčil do kapsy. Zpoza stromu vylezl míval. Zaslechl jsem... Že hledáte knoflík, řekl. Tadyhle ten jsem zrovna našel. To není můj knoflík, zanaříkal žbluňk. Tenhle knoflík je čtverhraný. Můj byl kulatý. Žbluňk si čtverhraný knoflík zastrčil do kapsy. Kvak a žbluňk se vrátili k řece. Hledali knoflík v pahně. Tady je tvůj knoflík volal vítězně kvak. To není můj knoflík, křičel žbluňk. Tenhle knoflík je tenký, můj byl tlustý. Žbluňk si tenký knoflík zastrčil do kapsy. Moc se zlobil, skákal sem a tam a křičel. Celý svět je plný knoflíků a ani jeden z nich není můj. Běžel domů a práskl dveřmi. A doma na podlaze uviděl svůj bílý čtyřtírkový, velký, kulatý, tlustý knoflík. Je, yeah, divil se žbluň, on byl celou dobu tady a já, co já se kvůli němu kvaka natrápil. Žbluň vytáhl z kapsy všechny knoflíky, sundal si z poličky krabici se šitím. Potom knoflíky po různu našel na kabátek. Druhý den věnoval svůj kabátek kvakovi. Tomu připadal kabátek báječný. Oblékl si ho a začal radostí skákat. Žádný knoflík neulétl. Žbluňk je přišel velice důkladně. A mě teďka při čtení této kapitoly napadl váš další ranní úkol, který bude navazovat na naše večerní čtení. A tím úkolem bude, až se ráno probudíte, až se ráno proloupnete ze spánku, nasnídáte se a uděláte si rozcvičku před domem nebo před bytem nebo kde vůbec jste, tak poprosíte maminku, nebo někoho, kdo je s vámi doma, jestli by nenašla nějaký knoflík. A vy byste se mohli pokusit ten knoflík přišít, ale pozor, pevně jakož bluňk, aby vám hnedka při prvním poskočení neupadnul. No a já se budu těšit na vaše fotky a na to, jak vám ty knoflíky drží a jak se vám to povedlo. Takže teď vám popřeju krásnou dobrou noc. Ať vás štípou plechy, taky celou noc. Dobrou noc!